Takže ahoj, vítám vás u dnešního videa a tentokrát je to za 21. týden těhotenství. Natáčím to takhle u okna, protože, jak víte, sužují nás velké vedra a mě je tady fakt dobře, takže to budu natáčet tady. A je dost hodin, je neděle večer a já ty vlogy natáčím vždycky v neděli, jenomže dneska jsme byli fakt od rána až do večera pryč. Takže budu mít malinko horší světelné podmínky než obvykle, ale určitě to spolu zvládnem. Tak, tenhle týden jsem byla hnedka v pondělí u svojí obvodní doktorky, která mi ukončovala pracovní neschopnost těma mýma bolavejma zádama a rovnou mi tam natočila EKG, který je vlastně povinný, nebo povinný. Vždycky vám gynekolog řekne, že si máte dojít k zubaři a k praktickému doktorovi. Takže jsem tam byla a natočili mi EKG a všechno v pohodě. Jinak celý týden se odehrávaly ty dny tak nějak stejně, prostě jsem se ten den snažila vždycky nějakým způsobem přežít. Asi 3 dny po sobě jsme se byli s přítelem vykoupat, což nám samozřejmě pomohlo, jelikož my bydlíme úplně v posledním patře panelového domu. Takže nám tady na tu střechu praží permanentně a jako jediný, co mě zachraňuje, tak je klimatizace a mokrý ručník, který si hodím přes sebe a občas ho jako vyvětrám, aby se ochladil a takhle. Ty vedra prostě přežívám, ale snažím se hodně pít, jim takový lehčí jídla, většinou saláty, to mi jakoby taky pomáhá se tak nějak jako udržet. A jinak jako, jak přežít vedro, prostě to vydržet. No a dnešek neděle byla speciální tím, že jsem hnedka ráno volala do porodnice, kde budu rodit, jestli by tam na nás neměli chvilinku čas, že bychom se tam jeli za nima podívat. Paní porodní asistentka, která mě měla na telefonu, to říkala, že čas mají, že tam nemají momentálně žádnou práci, což se samozřejmě může z hodiny na hodinu změnit, ale říkala teda, ať přijedeme, že se tam popovídáme a tak. Takže my jsme se nasnídali a vyjeli jsme, jelikož to do Rakovníka máme nějakých 55 minut, takže jsme si i tu cestu chtěli projet, jelikož pojedeme v prosinci, kdy třeba ty podmínky na té silnici nebudou úplně takový, jaký jsou samozřejmě teďka v létě. Takže jsme vyjeli, trvalo nám teda nějakých 55 minut, cesta úplně v pohodě, tak doufám, že to tam v klídku stihneme. Tak já jsem se musela zalíst už do místnosti, protože venku ty světelné podmínky fakt nejsou dobrý, neříkám, že tady by bylo o něco lepší, ale aspoň mě trošku líp vidět. Co se týče příjezdu do nemocnice, tak nás překvapil ten areál, že se tam dalo úplně v pohodě zaparkovat. To oddělení jsme našli úplně bez problémů, nachází se to v horním patře. Hnedka nás tam ve dveřích jsem se potkala s panem primářem, který nás odkázal na porodní asistentku, která nás provede. A když jsem se s ní teda jakoby setkala, tak jsem s ní mluvila o tom, že bych tam měla mít hotovou registraci k porodu, kterou jsem vyplňovala po internetu, ona mi to potvrdila, takže to jsem moc ráda, že mám takový to své místo aspoň z části jistý. No a ujala se mě mladá porodní asistentka, která s náma šla na prohlídku. Začali jsme takovou místností, kde se vlastně ta rodička přijímá. Odevzdá tam všechny předvyplněné papíry a porodní asistentka s doktorem jí zkouknou, jak teda na tom je. A potom se podle potřeby přesouvá buď na čekací pokoj, a nebo rovnou na porodní sál. Ty sály porodní tam jsou 2. Jeden je takový, ten první, který nám ukazovali, je takový větší. Je tam obrovská vana, kde se ta rodička může tak jako čachtat a fakt je to moc pěkný. A pokud chce a jsou k tomu podmínky, je ten porod fyziologický, bez jakýchkoliv problémů, tak se dá do té vany i porodit. Což teda samozřejmě neplánuju, ale to cachtání v té vaně by bylo samozřejmě příjemný. Druhý porodní sál je vlastně úplně totožný jako ten první, s tím rozdílem, že tam není ta vana. Jinak každý porodní sál obsahuje svoji koupelnu, záchod,
kde je taková sprcha. Fakt je to tam velice pěkný, zrekonstruovaný, čistý, všechno, jakoby to prostředí je tam moc, moc hezký. Takže za tohle fakt jakoby jsem ráda a hlavně já do té nemocnice chci jet kvůli tomu, že ten porod povede moje soukromá porodní asistentka, s kterou se budu znát vlastně už před porodem, jak jste vlastně tak, jak jsem vám říkala, že jsem s ním měla tu schůzku, tak tam je odvede i ten můj porod. Celkově takhle na mě ta porodnice působila velice pozitivně a doufám, že i ten zážitek z porodu tam bude taky pozitivní. Tak jinak, co se týče miminka, tak jsem se dočetla, že od hlavičky až po nožičky je nějakých 26,5 cm veliký, což je vlastně v podstatě polovina jeho porodní dílky, když to tak můžu říct zhruba, samozřejmě to každý mamče se rodí jinak, že jo. A váží nějakých 300 gramů. A taky, že je hodně aktivní, což samozřejmě znova můžu potvrzovat, jakoby už vždycky jsem to ty pohyby měla jakoby na večer. Teď už je to takový celodenní, jakože fakt mi tam dá občas takovou hrču, že se divím, že to vůbec takhle malý mimčo dokáže dát takovou bombu, takže to je taky štipný většinou. No a hodně dobře slyší, no, takže já občas zpívám, ať to není teda úplně žádná sláva, ale občas zaspívám a je to takový milý. Jinak jsem vám chtěla ukázat, co mi teďko přišlo minulý týden, mám ho tady svou. Je to šumící medvídek, který ho malá bude mít v postýlce a v kočárku. A vlastně, když se zmáčkne, tak vydává bílý šum, který by ty děti měl uklidňovat a uspávat a nějakým způsobem mi to tady připomíná ten pobyt jakoby v bříšku. A výhodou toho je, že ten média se asi po 40 minutách tuším se vypne. A pokud se mimčo zbudí a začne třeba brečet, tak se sám zapne a vlastně nemusíte ho zapínat manuálně, což mi přijde hrozně super a hlavně ten jeho design je úplně fakt jako pěkný. Má takový 4 chapadýlka na magnetky, takže se dá uklidit i na kočár, do autosedačky, je to fakt takový hezký plyšák. Jinak zítra mě a malou čeká druhý screening, přítel tam jede s náma, tak se těšíme, že malou uvidíme a že to bude takový delší a podrobnější, takže na to se moc těšíme, vyrážíme brzo ráno zase kvůli té čekárně, jak už jsem vám říkala minule, takže se mi můžete natěšit v příštím vlogu, kde vám určitě o tom povím. Tak jo, to by bylo pro tenhle vlog za 21. týden všechno a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se hezky, ahoj!